Milé dámy, vážení pánové, vážení hosté, milí posluchači a diváci u televizních a mobilních přijímačů, a vás vítám na dalším jednání, tentokrát na čtvrtém jednání zastupitelstva městského obvodu Ostrava Ošťanovkovice. Na úvod dnešního jednání dovolte mi, abych omluvil dva naše zastupitele, pana Volného i paní Elišku Bednářovou, oba dva ze zdravotních důvodů nás nyní sledují v přímém přenosu online, čímže zdravím a přejeme jim brzké uzdravení. Nicméně konstatuji, že i přesto jsme usnášení schopní, protože z 9 zastupitelů je nás 7, to znamená, že na poloviční většina můžeme tedy jednat. Za zapisovatele dnešního jednání pověřuji pana tajemníka inženýra Josefa Hykla. Návrh na ověřovatele dnešního zápisu si dovolím pana Romana Husaře a pana Kamila Slišku, zdali tak souhlasí. Děkuji vám. Prosím, první usnesení. Zastupitelstvo městského obvodu Ošťanovkovice určuje za ověřovatele zápisu čtvrtého jednání zastupitelstva městského obvodu Ošťanovkovice pana Romana Husaře a pana Kamila Slišku. Kdo je tedy pro? Děkuji vám. Ověřovateli zápisu z třetího jednání zastupitelstva městského obvodu Ošťanovkovice byly paní Kamila Mazurová a paní Eliška Bednářová. Čím se tady obracím na paní Mazurovou, zdali bylo všechno v pořádku? Ano, bylo v pořádku, všechny podepsali souhlas. Děkuji. Máte něco k zápisu z minulého jednání? Pokud tedy ne, tak usnesení zastupitelstva městského obvodu Ošťanovkovice schvaluje zápis třetího jednání zastupitelstva městského obvodu Ošťanovkovice ze dne 22.2.2023. Pro. Děkuji vám. Tak, dostáváme se ke schválení a programu zasedání městského obvodu. Já ještě teda na úvod si dovolím jednu informaci, že budu muset opustit dnešní jednání, pakliže bude delšího rázu a rozpovídáme se v nejpozději v 18.30, protože mnozí z vás víte, že jsem jako předseda klubu starostů na městě členem vyjednávacího týmu o nové podobě koalice v rámci města a máme dneska naplánované diskusky jednou 19 hodin, druhou 20 hodin, tak tímto se s předstihem taky omlouvám, kdyby náhodou to dnešní jednání bylo delší než do 18.30 minuty. Ale nicméně, schválení programu zastupitelstva městského obvodu. Program jste obdrželi, klasika zahájení máme za sebou, schválení programu zasedání zastupitelstva městského obvodu, zpráva o činnosti orgánu obvodu starosty, kontrola plnění, organizační záležitosti, připomínky a dotazy členů zastupitelstva, různé závěr. A máte něco k tomuto programu? Ano, prosím. Já jsem program neobdržel. Nevím, proč jsme ho neposlali, když byl takový tajný, proč jsme ho neposlali mailem normálně, ale pokud je tajný, měli jste mi ho poslat datovou schránku. Program chodí. Pane Husař, tady zastupitelstvo není tajné, zastupitelstvo bylo řádně vyvěšeno na úřední desce, což je jedna věc, aby se dalo veřejnosti vědět, čili i vám, a vám jako zastupiteli ještě explicitně byl zaslán nejen program, ale veškeré materiály na e-mailovou adresu, která vám byla zřízena městem. Takže my jsme všechny naše záležitosti splnili a bylo k vám přistupováno úplně stejně jako ke všem ostatním zastupitelům. To znamená, že všichni zastupitelé dostali materiály i pozvánku včas a jestli byste to nečetl, tak to už je váš problém, ale ne náš. Jako pokud nemám zřízenou tu městskou mailovou adresu, tak mi to posílejte pro příště datovou schránku. Pane Husař, vám byla jako všem ostatním zastupitelům, nejenom u nás v Ošťanovkovicích, ale i na obvodech jiných v rámci města zřízena mailová
adresa s jménem tečka příjmení zavináč a teďka název městského obvodu, to znamená, že ve vašem případě to je roman.usarz@ostrava.cz. Dostal jste k tomu přístupové údaje, kterou jsme už nedostali my. Šel vám přímo SMS-ka, šel vám návod, jak se k tomu máte dostat. Takže z naší strany, nebo respektive ze strany města, bylo splněno vše potřebné k tomu, aby vy jste se mohl dostat potřebný materiál. A tady toto opatření je na základě kybernetické bezpečnosti, které přijalo město na podzim loňského roku. To znamená, že veškeré materiály budou posílány na e-maily, které bylo zřízeno městem. Takže tolik na úvod, takže vy, když jste se nedostal k těm materiálům přes vaši e-mailovou adresu, tak jste se mohl podívat na naše webové stránky, kde je přímo celý program vyvěšen. No ale materiály, jako já tu datovou schránku, nebo respektive ten mail nebudu vyřizovat, protože nemám na to počítač, nemám na to placené, internet, protože já nedostávám ani korunu. Já budu po vás chtít dát něco děláte a vy to budete dělat, jenom proto, že si to přeju já a nebudu vám za to nic platit a vy budete ztrácet čas, budete za to platit peníze a vám to nebude vadit? Pane Usař, ať se nám to líbí nebo ne, ať s tím nařízením města můžeme souhlasit nebo ne, tak prosím, akceptujme jej, protože je to nařízení v rámci nějaké kybernetické bezpečnosti. Všichni k tomu musí přistupovat úplně stejně. To znamená, že vás to nestojí navíc ani korunu, je to úplně stejná mailová adresa, tak jak když se přihlašujete na Seznam nebo na Centrum, dostal jste k tomu přihlašovací údaje, přihlašovací link, kde se přihlásíte. To znamená, že vy k tomu nepotřebujete žádnou zvláštní IT techniku, notabene, kterou bychom ještě měli zvlášť kupovat pro jednotlivé zastupitele. Takže můžu požádat, abyste mi to posílali datovou schránkou kvůli utajení? Co tomu brání? Protože říkáte, že tak kvůli tomu by se chránili údaje, no tak mi to posílejte datovou schránku. Pane Usař, prosím vás, vy komunikujte si to teda s Ovanetem. Vy víte, že já jsem vám posílal všechny ty směrnice, veškeré odkazy na vaši soukromou adresu, abyste viděl, že to není můj výmysl, ale že to je nařízení města. A na základě toho, prosím, kontaktujte patřičné odborníky, kteří tam byli uvedeni. Já jsem vám uvedl ty lidi, na které se máte obrátit. Tak prosím, obraťte se na ně, ne na mě. Děkuju za pochopení. Máte-li teda ještě něco k programu, k rozšíření, nebo pokud ne, tak já teda dávám hlasovat o tomto programu. Kdo je tedy pro? Děkuji, kdo se zdržel? Kdo je proti? Jeden je proti, děkuji. Nicméně program byl schválen a my se jim budeme řídit. Tak, dostáváme se k bodu číslo 3. Zpráva o činnosti orgánů obvodu starosty za období 22. až 17.4.2023. Z těch nejdůležitějších jednání víte, že pomalu se dokončuje stavba na Jeřabové, tam pravidelně probíhají kontrolní dny, teďka se dodělává chodník, u toho chodníku tam byla změna z toho důvodu, že nás požádali občané, kteří bydli na nové ulici pod Dubičkem, nebo nad Dubičkem, pardon, kteří tam chodí a požádali nás o přechod. My jsme ještě stihli v rámci této stavby udělat změnu před dokončením stavby. Zakreslilo se nové umístění přechodu, které se posunulo od plotu směrem paralelně s ulicí Petřkovickou a tam teda vznikne přechod.
Takže tady v tom jsme měli několik jednání kolem toho, protože se to muselo vyřídit projekčně, zadministratovat, aby to bylo schválené jedno s druhým. Dále jsem se potkal s panem ředitelem Vysloužilem na mapě. Jsme řešili urbanistickou studii u Šťalkovice, kdy je možno právě skrze mapu nechat zdarma studenty fakult tady v Ostravě Báňské připravit tuto urbanistickou studii. Oni to dělají v rámci nějakých svých projektových činností a dalších věcí v rámci nějakých diplomek a tak dále. Takže něco teda budou připravovat. Pak mám domluvenou zkusku, že prezentujou a samozřejmě budu mít tady něco v ruce, tak milé, rád vám to přepošlu dál. Zdali ta urbanistická studie je to, co bychom třeba chtěli, nebo jestli se od toho můžeme nějak odpíchnout, ale viděl jsem to jako dobrou nabídku spojit příjemné s užitečným, když vysokoškolští studenti nám můžou něco zdarma pro nás připravit, tak proč ne. S panem ředitelem Šinkem jsme se potkali s náměstkyní, současnou ještě náměstkyní a primátora a paní Hofmanovou ohledně školky. A tady ta situace kolem té školky se ještě bude vyvíjet, protože bohužel teďka na městě je turbulentní doba, kdy současná koalice má menšinu a nikdo pořádně v té menšině samozřejmě nemůže dělat žádné strategické rozhodnutí. Takže my jsme teďka i trošku obětí toho, protože my tak nám nikdo nemůže teďka schválit nějaké navýšení kapacity školky a s tím souvisí i financování. Bohužel tak to je, že my jsme s panem ředitelem ještě řešili další nějaké alternativy. On by dneska měl by přijít s nějakým zpožděním, takže pak by nám ještě poreferoval. My jsme se tady bavili o možném nějakém zřízení dětské skupiny. Jsem ho teda požádal, aby pozjišťoval bližší informace, protože pokud by šlo všechno dobře, a zase jsou to jenom úvahy, tak my víme, že na letošek, nebo na nový školní rok 2023-2024 ta kapacita nebude navýšena, ta bude nejdřív, bohužel, navýšena až 2024-2025. Taková je realita a to ještě budeme rádi, že to bude v rámci nějakých ještě dalších vztahů, že to klapne, no uvidíme. S tím souvisí financování, pokud zase by všechno šlo dobře, tak bychom mohli stavět asi nejdřív příští rok, čili v roce 2024. Ale mezi tou dobí jsme říkali s panem ředitelem, že bychom zkusili od školního roku 2023-2024 teda otevřít nějakou dětskou skupinu. A to teďka je na něm, aby on pozjišťoval veškeré informace pro to, co by to obnášelo, protože jsou na to i nějaké dotace a my jsme se bavili, že když bychom už teďka koupili nějaké vybavení, tak to vybavení pak bychom mohli přestěhovat do té budoucí školky a potom novém roce a ty děti by mohly fungovat v té dětské skupině v té nové budoucí školky, než začne její normální provoz. Ale zatím jsou to úvahy, jsou teda jak, abychom nestali, nepřešlapovali na místě, ale abychom tu situaci řešili co nejrychlejš a prostě tak, jak se dá nejrychleji možném případě, protože bohužel ta situace je pro nás neměla. Dětí je tady dostatek nebo přebytek a bohužel naše kapacita není dostačující a zatím my navyšenou nemáme. Dále jsem se potkal se zastupci firmy TEDOM. Tady čekáme na nabídku ohledně zase fotovoltaiky školky. Taktéž
proběhla schůzka s naší zastupkyní Eliškou Bednářovou a paní Hanou Sotoniakovou, která je právní konzultantka, a to v ohledu, protože jak se tady staví různé developerské stavby, tak abychom mohli s těmi developery nějak fundovaně jednat, tak byla schůzka právě ohledně tady toho, protože ti developři tady staví, dá se říct, nařízeně, bohužel my už teďka na ně máme malé páky, protože vlastně řádně před 10 lety a více získali stavební povolení, takže my jenom se snažíme s nima jednat v tom, co nám umožňují různé zákony. Takže ohledně tady toho, to byla ta schůzka s Eliškou Bednařovou, která vlastně tady doporučovala tu kolegyni, která se tady právě těmi developery zabývá. Další jednání bylo ohledně využití našeho areálu. Jsem rád, že se nám podařilo tady dostat mládežnické kategorie FC Odra, FC Baník, zejména když náš TS Sokol ukončil svou činnost, co se týče fotbalu, tak aspoň tento naše hřiště nebude mladé a bude využito právě tady těma žákovskýma kategoriema od 13 do 15. A dále proběhlo v Ostravě Jihu na úřadě Ostrava Jih jednání s poslanci z Moravskoslezského kraje. Zde bylo řešeno několik témat napříč, ale já jsem vlastně otevřel de facto 3 témata, jednak opravu D1, protože víme, že ta D1 bude opravována, nebo respektive zbourána a vybudována znova. A nás se toho týká toho, že vlastně veškerý hlub, prach bude zasahovat spodní část Ušťálkovic, Rybku a tak dále, tak jsem chtěl znát nějaký harmonogram a v tom kontextu by mělo dojít i právě k prodloužení té stávající protihlukové stěny. Nicméně ta oprava bude, nebo vybudování té jedničky znova proběhne, jakmile bude kompletně napojený obchvat Flítku městku. Takže ještě nějaký pátek to potrvá, než se tady zaseknou baterie do D1. Dále jsme řešili převedení majetku od státu, protože víte, že ten problém obecně je, kdy v rámci, i u nás se to stalo nejednou, zejména třeba ohledně i statku, kdy jsme chtěli ten objekt odkoupit napřímo, ale ty zákony to neumožňují. A navíc je tady i teďka v současnosti x pozemků státu, kdy on se o něj validně nestará. Bohužel my musíme stát vyzývat několikrát ročně, aby aspoň posekal dané majetky. A když to oni udělají jednou za rok, tak víme, že za měsíc je tam 2metrová tráva, tak to tak se snažíme...